Budeme startovat. Dobře, dávčo, pojď. Pojď, dejkej. Pojď. Na gumu, dejkej. Pojď. A já jim poprosím všechny hromadí vás odhodovat příští zimu, možná ty krásné asistenty rozbijete. Dejkej. Pojď. Zádně rozhodně podmyslí nekratný stroj. V klidu, Davčo, v klidu, dejkej. Je to vidět, že to tréninku. Je to vydrží. Ale tam to paní podává hodně na to. To je ono, pojď, a dejkej. To je ono, pojď. Opatrně. Tak bude teď to kusů, zrcení. 2.30, pojď. A 50, pojď. Pojď, Davčo, pojď, dejkej, myslí na to, dejkej. Dejkej. Pojď, dejkej, máš výborný čas, pojď. Dejkej. Už tam budeš, poslední schody, pojď. Pojď, zaber, jseš tam? Pojď, super, dejkej. Je ono, pojď. Po klusu, dejkej. Pojď, Davčo, super, pojď. Pojď si 40, pojď. Nechoď tolik dozadu. To je ono, pojď ještě. Pojď zaber. Pojď ještě kousek, stopni si nad to. Dobrý, běž. Pojď, Davčo, hryzni. Posaď si ho, nadhoď si ho. To je ono, a pojď a hryzni. A jdeš do cíla, pojď. Rovně. Pojď. Furt rovně. Ještě pojď, 2 metry. Trochu doleva. Pojď a toč. Pojď. A mákni. 3 metry, pojď, hryzni. 2 metry, pojď. Pojď, jsi tam.